doufám, že... Ty ukaž to, jak to vypadá. To se jim magoři, ty vole. Já myslím, že... No, padá trošku na pravou. No, budu s tím počítat. Já s tím, když tak hnedka nějak křápnu, no, tak ten je docela obalený, tak snad jsem neskurví. Je to no, tady, natáčíš nebo to? Já bych řekl, že jo. No ty vole, a víme to jistě. Jak to zjistíme asi? Já bych řekl, že jo. Zapínal jsem ho a od té doby nepík. Tak ho tam, ty vaďka zrovna před toho foukat. No to je jedno, tak ho tam mrdni. To se fakt jen tak nevedí, že? Musíme zakopat to pole. Co dobu natáčíme? Jo? Že jsme.